Ahoj přátelé, hele, dorazili jsme s Vráťou na místo. Jsme na té Litávce a nečekali jsme to a je strašně zakalená voda. Je strašně zakalená voda, trošku se toho obáváme. Ale já myslím, hele, že zkusíme něco vyčarovat. Já myslím, že jestli tady někdo má chytit rybu, tak jsi to ty. Jsem to já, no tak vlastně, takhle si mi teda naložil pěkný břemeno, hele, na zádu. To bude jenom tím, že já dneska nerybařu. Jo, a tady tím, že Vráťa dneska nerybaří. Techniku máme vymyšlenou. Nezbývá, než se do toho pustit. Tady takhle je ta největší jáma před námi. Ryba? Ale, tak už to vypadalo, ale že Václav bude mít rybu. Ale on to byl jenom šupr. Prostě ty ryby tady jsou, jako musíme něco chytit. Musíme chytit aspoň jednu rybu. Musí to jít té rybě přímo před čumákem. A když to bude přímo před čumákem, tak to sebere. V podstatě jí to musí, jak to bylo v pohádce, musí to cvrknout do nosu. Já jsem přišli o světlo krásně. No. Já tě musím natočit zase. Utíkáš. Obrovská chůň pod takovou lávku. Aha, tak tam já jsem nechytal v tom světku. No tam je to naprosto přírodní krásný to. To zase namířil na mě ten objekt. Zvědaví na první rybu totiž. Aby to opravdu dneska nebylo jenom o těch buštech. Na sluníčka co? A jednou? Ejha. Závěrečné slovo. Je to zakalený a nebere to. Nemá cenu, hele, nemá cenu to tady nějak protahovat. My se přesuneme. Napadlo mě tady hele proti proudu zhruba nějakých 5 km u obce, myslím, že se jmenuje Libomyšl. Je takový jez jeden a tam zkusíme něco chytit. Tam je dobrý, že hodně z toho toku vezme náhon do elektrárny a bere v podstatě všechnu vodu, jo. Což znamená, že
na tom hlavním toku, kde teda zůstane málo vody, by ta voda mohla být čistší, jo. Takže my se potřebujeme zbavit v první řadě právě toho, té zakalené vody, aby ty ryby měly vůbec nějakou šanci ty naše mouchy vidět. Takže přátelé, máme za sebou první úsek Litávky, kde jsme teda bohužel nic nechytli, ale nakonec tam přišel jeden takový prapodivný, možná to byl závěr, možná ne, těžko říct. Zkrátka já jsem to nezužitkoval, když jsem to vytáhnul, hele, tak na háčku nebyl žádný bordel, takže možný, že to ta ryba nakonec byla. Nicméně, hele, my se jdeme tady kouknout ještě na diez, kousíček, tady je 50 metrů, jen to tam zkusíme jen tak zlehka prohodit a vrátíme se, hele, za naším kolegou Václavem a vydáme se společně na nějaký nový flíček. Takže zatím, hele, uvidíme se u vody. Ahoj. Čus. Luxusní. Jsi tam celý? Jsi tam celý, s prutem. No to je to široko uhlí, víš? Jo, no to vlastně, že jsme tam nechali ten super. Tak, nacházíme se teďka na místě, kde jsem krom krásných tlouštů viděl, hele, ten tam je nějakýho toho kapříka. Tý ryby tady vždycky bylo vidět docela dost. Já to tam prostě jenom párkrát, zkusíme to tam párkrát, hele, poslat, dáme na druhou, nebo ne na druhou stranu, ale tam to odhodíme a zkusíme to tam driftem pomaličku, driftem to zkusíme přitahovat a uvidíme, jestli se něco ukáže. No, ukázal se pěkný klacek, hele, klaciák. To rozhodně. Hele, jdeme, tak co, vyrazíme, ne? Jo, asi bych šel dál. Jdeme dál. Tak Tomáš se rozhodnul, že popojedeme, ujeli jsme absolutně krásný offroad a teď mě tady honí, že jsou tady ryby prej konečně, tak. Ahoj přátelé, hele, náš přesun se vyplatil, vypadá to, že se vyplatil. Hele, jsme na takovém místě, kde tady je náhon, hele, na elektrárnu, tam je ta budova, před náma je elektrárna a ta bere skoro všechnu vodu právě Litávce, ale tady v tom místě, kde teďka jsme, tak jak jsme se bavili předtím, dochází k tomu, že to zakalení tady není tak markantní. To zakalení tady není tak markantní. A já jsem s támem teďka před chvilkou viděl, jak od konce proudu začínají výjíždět ryby proti proudu. Jo? Takže my se k ním pomaličku zezadu přiblížíme a zkusíme nějaký ulovit. No, tak to konečně vypadá, že dneska by mohla být aspoň nějaká ryba. Aspoň ta jedna. Pošmůrno. Hele, přátelé, přišli jsme na to, nebo hele, shodli jsme se na tom s Vrážou. Hele, koukejte, tady náš vrchní kameraman dnešní, jo. Hele, už jsme udělali pár nádherných, opravdu nádherných povedených fotek. Moc se těšíme, až vám je tam dáme. Hele, a my se pomalučku zezadu přiblížíme na to inkriminované místo. Hele, ještě furt nejsme rozhodnutí, co je vhodný, co je nejvhodnější jako koncová moucha, jo? Jestli tam nechat sestavu, anebo jestli to chceme udělat kombinaci nějakou, jo? Suchá, mokrá, nebo mokrá, zatížená s mokrou, nezatíženou, ještě prostě nevíme. Nicméně, hele, zkusíme něco vymyslet, jo? Já se rozhodnu, až se prostě dostanu trošku blíž. Ale asi jo. Dokonce. Hele. Tady něco jede v proudech. Hele, to je cejn, vole, vidíš to? Vyfoť to, přibliž to. Bych ho chytil do podběráku, kdybych chtěl. Vidíš ho?
On je v té díře. Ale víš, co já udělám? Já, jestli se mi podaří, tak já bych ho chytil do podběráků. Ale a dali bychom ho, protože tady evidentně nepřežije, jako tady, kde má... Oni fakt ubrali vodu asi i tady prostě, jo. A hele, a pustili bychom ho tamhle do proudu. Tam do proudu, tamhle do tišiny, do hloubky, na hloubku. Tak tohle to vidím poprvé v životě, vráťo. Hele, pus, jdeme ho rovnou chytit. Hele, chytli jsme cejna. Václave! Cejn? No. Hele, rychle ho blejskneme a pustíme ho tady do... To je mrtvá liška, ale to jsem úplně vlečený teď. A jo, jsem ji vůbec neviděl. Opři to tam. Já si myslím, že to druhý je taky cejn. A myslím si, že to vyhnala ta... Počkej. Ty vole, to není možný. Co? Ta ryba má 30 vyrážků, vole. Si dáš prdel. Ne. A je dávno mít po, ne? Ne, po, to je před, že jo. To je, vole, to oteplení, kámo. To je to oteplení. Já se musím... Jsi připravený? Jo. Pojď sem, kámo, pojď sem. Krásně, ještě, počkej. Ještě je to teda bez tebe, ještě zkusím s tebou, jo? Ještě. Dobrý? Oni normálně, jak se bok... Hele, to je ono. Oni normálně, jak se oteplilo, tak ty ryby vyjeli prostě proti proudu. No tady vidíš prostě, jak ta příroda jak je zmatená, jo. Ale to musí být čerstvá, ještě nesmrdí. My jsme ji možná mohli oškubat. Hele, takže zkusíme. Jiná liška možná. To ne, to víš co, je nějaký velký brčák nebo něco. Víš co, je možný, že to byl lovecký pes, že ji tady někde střelili. Víš? Hele, takže... Hele, teďka se to tam ta ryba vrátila. Ta ryba se tam zase vrátila. Ale jdem to tam poslat, jo? Jako myslím si, že ten plouš, když je takovýhle teplo, jo? Ten plouš, že by prostě si proto přijel, jo? Troufnu by si si tady s 10 stopou hodit takovýhle hod? Zatím máš taky 10 stopů. No, no hele, já už jsem... jsem to zakřikl. Asi jo.
Jako tady je, vole, ke 40 místama k 50 cm, jako jo, hloubka, tady je takhle před náma. Ty tam vidíš krásně ze zhora. Ahoj vidičky, hele. Takže, jdeme se podívat tahle ještě na Václava. Koukneme na Václava pod jezem, jestli mu něco přišlo, jo. Václav to tam neúmorně, hele, Václav to tam pořád zkouší, což je samozřejmě dobře, hele, to je správně a, hele, a my se jdeme teďka podívat, jdeme se podívat na Vráťu, Vráťa právě naštípal dříví a, hele, staví nám bohniště naše přenosné bohniště staví a, neumil, no, hele, koukněte na ně načertat, jo. Hele, co budeme mít k obědu? Důležitá otázka. Otázka, která Vráťu zajímá z dnešního dne ze všeho nejvíc, normálně. Mě zajímá o včerejší večeře. O včerejší večeře, pozor. Hele, jdeme si udělat pár buštů. Já jsem si přines, hele, když jsme filetovali naše kapry vánoční, tak jsem si dneska sebou vzal dva kapří válce, který si teďka, hele, trošičku je nakuřeníme, jenom tak zlehka, pokapeme malinko olivovým olejem a pošleme je, hele, pošleme na oheň, na rošt, jo? Takže, hele, my se jdeme. Takže jako řízek byl docela slušný, byly tři řízky slušný. Jo, super. A akorát jako samozřejmě měl jsem prostě v polívce potom víc rybího masa, ale to mi vůbec nevadilo. Já jsem to stejně dělal hlavně kvůli té polívce, jo, takže... Ale pavouček, jak může být, vole, 31. prosince, vole, vítat pavouček, chápeš to? Jak je ostrý ten hůz? Natáčíme. Na široko. Na široko. Ale takže my máme. Ale Síba neutopil se někde. Močel nahoru, močel proti proudu. Takže máme zaděláno, máme nakrájeno, máme připraveno, ale ještě hořčici tam dáme, to je poslední věc. A jdeme vypálit roští, hele. Jdeme vypálit roští pěkně. Teď to úplně hodí. Je to uzený, jo. Takže v hodně hledové můžeme si to napíchat i na palce. Kdyby se ticho třeba. Hele, nechceš k tomu tu nějaká konzervu? To ne, to by zase, kdo by to žral to nějaká. Vždycky budou jíst dva, že? No a je na čase si taky pohovět trošičku, ne? Ježiš, mě chybí pivo. Do prčic. Tady máme rum? Já si myslím, že paňáče by už nebudou. Je to spolu. OK.
klidně takhle to dělat. Víš co, na tady to dřevo polož ten kámen. Můžu tě dneska tak jako organizačně? No, když dneska nerybařím. Nebo ještě takhle ke mně to dej. To bylo do rovinky. Máme tu židličku, jsem našel u vody, přejel jsem jí u vody a už jí mám asi 2 roky. Jo, tak zpomatuješ mi to. Tak to bude rychle spálený. Co? Tak to vám udělej jak to. Tak už mám za vodu. Tam byl taky vidět. Ten ještě takhle blíž ke mně trošku a můžeme hmanit. Tak co neuděláme z toho tradici každý rok? Uděláme. Já s tím počítám. Takže přátelé, co říct na závěr sezóny? V každém případě jsme si to užili. Užil jsem si to já, užil jsem si to Vráťa. A já doufám a věřím a myslím si, že jste si to určitě užili taky. A že si budeme dál užívat hele následující chvíle úvody, které nás čekají. Nový výzvy, nový výpravy, nový expedice. A při pohledu takhle do toho táboráku prostě já musím opravdu zkonstatovat, že to bylo parádní, co ty? No a určitě souhlasím. Rozhodně si to přinejmenším zopakujeme. Přinejmenším zopakujeme, přesně tak. Není na to trošku být v té přírodě a dělat věci, které už dneska vymírají pomalu. Přesně tak. Já jsem třeba, já když se nad tím trošičku jako zamýšlím ještě, tak mám pocit, že ačkoliv nějakým způsobem jsme se bavili, že ta nymfa letos nějak nerozjela. Jo? Ta krátká prostě na těch mimoobstruhovkách. Tak jenom obstruhovky nevím, no, to si můžeš zhodnotit ty, ale... Za mě prostě špatenka, no. Za mě špatný. Já jsem se úplně časově se mi to nějak nehodilo, jo. Mimo pstruhovky. Já jsem vlastně začal s tím Járou, jsme začali jezdit na ty pstruhovky, že jo, byli jsme na krásný Rolavě, spolu jsme vlastně byli, že jo, byli jsme na tý. Na Otavě byli jsme na Labi, kde nás Jára totálně rozkousal úplně na hadry. Ale bylo to super, myslím, že to byla hrozná sranda, jo. A Vltavu, že jo, jsme měli. Byli jsme na Vltavě, ale tam akorát to tam trošičku dopadlo jinak, než bylo v mém očekávání. Hele, buštíků se krásně pěkně. Prostě, ale s tím, hele, krásně jsme si letos zachytali na suchou můžku. To bylo enormní. To bylo opravdu parádní. Jo. Já jsem si to nejvíc tomu dala asi ta moje úpa. Jo. V mém případě jsem byl jenom na té Otavě vlastně. Ale i tam to bylo prostě fajn. Jo, tomu bych se chtěl pověnovat příští rok, nebo příští sezóně hodně, no, tý suchý mouše. A ne, příští sezónu my musíme dát vzpomínku, ale českou. Chytat prostě dělat tu přirozenku. Ale musíme navázat přirozenku a zbavit se té zátěže.
Jo, těch tankstenů. Chcem to prostě dělat jinak, když už to celý děláme jinak, tak je tohle dělat. Ale chceme vám to hlavně ukázat, chceme to zkusit, protože sami, jako pro nás samotný je to velká taky výzva, že? Přesně tak, je to... Že na goldíky to umí chytat každý. Hlavně na to chytá každý a prostě přijde mi, že když člověk prostě bude chytat na tu přirozenku, tak prostě to bude lepší, jo. Bude to... Nevím, z toho lepší pocit při nimi. Ale já jsem si volal a psal jsem si s Honzou Šimanem, s naším hele mistrem světa, jo. A oni byli natáčet hele v rámci pořadu Rande s muškami, který se odehrávalo hele na Balkáně, ve Slovinsku byli, jo, v Bosně a Hercegovině, prostě bylo to krásný. A tam prostě on tam chytal, že jo, on tam chytal na ty goldíky a v podstatě všeobecně se dá říct na atraktory, jo. Že to není to vyloženě prostě, on v podstatě i ten goldík sám o sobě je vlastně atraktor, jo. No to jo. A prostě teďka on tam na to chytal, že jo, no a samozřejmě prostě ty lipani, kteří tam jsou zvyklí na tu přirozenku, tak mu na to absolutně nejevili jakýkoliv zájem. On říkal, tam prostě byly nádherný ryby, krásný místa, jo, krásná voda, prostě plná ryb, ale v podstatě tam nikdo nic nechyt. Občas někdo třeba nějakýho potočáka samozřejmě vydráždil právě tím atraktorem, jo, ale ten, kdo to tam zná a ten, kdo tam umí chytat, tak chodí tam v podstatě od den a každý den, jo, a tohleto, tak ten samozřejmě ví naprosto přesně, má vyselektovanou krabičku s těma nejlepšíma vzorama a prostě ví, že bude a nachytá rybu. Teďka tam byla prostě tady ta delegace třech výborných muškařů, včetně samozřejmě toho Honzy, že jo, a prostě ty si tam nešáli na rybu, úplně, ty byli úplně ztracený, jo. Tak já bych jako závodníky úplně, to je jiná kategorie, že jo, ty umějí chytat jenom na goldíky. Ale ne, on ten Honza prostě, on to je jakoby, to je zase stará škola, jo. To je stará škola a on jako nějakou tu přirozenku měl, ale i tak, ale zkusí rozpůlit, nebo rozčtvrtit. Jsem ti sebral kámen. No, já ji nabrousím dneska. Ne dneska, ale v tuhle době ji nabrousím. Mám doma tu, vole, hezky. Aby nám to udělalo hodně malých těch, víš? Hodně malých úlíků. Ty se bojíš? Já se bojím o své prsty, tě živý, ty vole. To je fakt, vole, psát si dedíti se nedá. Teda je, že mám tady, já píšu jenom dvouma, že jo, ale ty mám zrovna tady na začátku. Takže píšu, já už se nenaučím, vole, nikdy programovat. A ne, souček. Sučka. Myslel jsem, že bych ho nedával, ale nepřijdu. Teď ti to ještě vole, kdyby ti to vole výšku, tady špénu mu bez zubel. Ale šťastný. Ale jsme šťastní, jsme prostě, jo, a v rámci teda, abych se vrátil v rámci toho nymfování, tak opravdu i ten úspěch právě s tím nymfováním, my i na konci té sezóny prostě dneska opravdu, když se nad tím zamyslím, tak v celém komplexu to bylo natolik úspěšný a natolik fajn, že opravdu to nymfování, to, že jsem se na tom MPčku nerozil, mě ani vůbec moc jako netrápil. No ale chytil se, byl jsem tady, jsem vlastně začal na Litávce právě, na jaře mi ty nymfy teda tady docela šly. V podstatě jsem chytal na ty samý nymfy i dneska, ale tím, jak je dneska, vzhledem k tomu, jaký je stav té vody v dnešnímu dni, jednak je to teda vzvedlý o nějakých 10 cm, ale hlavně je to strašně zakalený a v podstatě je vidět na 2-3 cm. Tak dneska to prostě se nám nevydařilo, ale je hezky, je teplo. Nebo hezky takhle, je teplo, hezky není, ale je teplo. Na to, že je 30. prosince. Na to, že je 30. prosince, tak je moc fajn, ale my jsme si to dneska užili. Ale ještě pak půjdeme, hele, dáme baštu a půjdeme prochytat tady ještě jednu tůň. Kde by přece jenom ještě mohlo něco přijít. Ale viděli jsme, chytli jsme, prostě pomohli jsme Cejnovi, který prostě byl absolutně zmatený, jo. A dneska vzhledem právě, jaký je teplo, jak se mu teplilo,
tak prostě vyrazil normálně do tření, jako jo, hele. Naskákala mu třetí vyrážka a prostě vyrazil. Samozřejmě to je špatně a takovýhle ryby, jako v těch řekách, jako je to relativně v pohodě, v těch řekách ta ryba prostě celoročně přijímá potravu nějakým způsobem. Ale prostě to na rybníku ne, rybníku se ty kapři stejná má, bílá ryba se prostě zazimuje a až 4 měsíce v roce je absolutně letargická a v podstatě nepřijímá žádnou potravu. Ne v podstatě, ale prostě ji nepřijímá. Rozdíl od dravců, dravci ty jedou furt. Ne, tyhle ty dva už by mohly být hotový. To jsou tvoje zrovna. Jo, no. Tak já přemýšlím, že bychom je vyndali. Tak je vyndáme a ty budou, no, tadyhle ty tři, jo, prostřední. Tak, ale tak to, tak to můžem tam nadat ty ten zbytek. Jo. Je to hodně. Ups. Musíš koukat. Já myslím, že to mám obráceně. No. To nevadí, to jsme nevpadli ty moje. To je dáme si. Teď dávám. To je čistá štíma. Jsou ty libový. A když takhle přihrají ty... To je zbytek, padne. Jo. Vezmeme chlebík, buřtík a dáme si do nosu. Takže já budu zase čekat, než se mi udělají. A když už to tam máš taky ty dva, já bych to měl snědl s tebou. Já to třeba nemám rád spálený. A tak jasně. Nic, ale můžeme. Můžeme. Ty vole. A je to za náma? Je. Nahrává to. Nahrává, super. Jako tam, jak jsem stál, tak tam, jak jsem tam přicházel, tak tam skučil čurůzek nějaký takovejhle, ty vole. Ale hezký, jako, takový pěkný patečka za tou naší sezonou. No. Sice taková zakalená, ale to hnízdo tamhle, dokázal bys ho přiblížit, ten komín z toho baráku? Tak, třeba to dlouhý sklo na to. A koupím. Přijdou peníze. Tak jak jsem chtěl koupit celý foťák, tak koupím jenom ten objektiv. Přijdou peníze. Počkej, já musím pípnout. Jako víš co, já si myslím, že ono kdyby takhle bylo 3 dny, 4 ještě. A vyčistila by se trošku, by se pročistila ta voda, jo. Tak tam na tom místě, jak jsme byli, tak tam by to bylo úplně perfektní, jo. To nevím, protože úplně ty podmínky nejsou špatné, akorát jsou prostě znenadálí, že jo. No. Tam byly mrazy.
To si myslím, že ani nevadí, spíš vadí to, že to je prostě zachalený, nic jinýho. Když se předíká, to se hodí. Já se budu předíkat.